아니, 미친. 아, 뚜페, 왔다고. 뭐? 뚜페. 파피, 알지? Tak další šišky, honem! Odhodíte a dát ten klacík tam. Výborně. Popadní teďka další úkol. A kam jedeme? Můžeme kam. Počkej, počkej. To je včelka, to není mama. A je tam, super. Na mě. Máme tady na výběr. Na mě, já to nemám. Och jo, a nesi. Super. Jde Šimonek. Nej mi to, Adílko. Nej, ta štěrkej moc. Teď úplně hodně. Jdu.